Zdravíme vás, přátelé a kamarádi, u dalšího dílu podcastu Magie života, ve kterém pozdílíme zkušenosti, jak se zbavit alergií díky očistě střev, podpoře těla, doplňky a nastavení mysli pro život bez alergie. Radek má za sebou zkušenosti s těmito postupy a dostal se z bodu, kdy ho alergie hodně trápily, do bodu, kde je téměř bez příznaků a velice se mu v životě ulevilo, protože jak víte, tak pokud si s něčím podobným procházíte každý rok, tak je to nepříjemné a otravujete naše životy. V podcastu se dozvíte konkrétní kroky, které si Radek postupně prošel, aby se zbavil příznaků a já doplním jeho kroky dalšími informacemi, které můžou být prospěšné při této cestě života bez alergie. Dozvíte se, jaké doplňky Radek používá a jakou konkrétní očistu podstoupil, aby se tělo zbavilo nánosu primárně ve střevech a jaké další metody jsou vhodné pro podporu mysli. Věříme, že tyto informace jsou inspirující pro mnoho lidí, aby se dostali do stavu, kdy již alergie nebudou muset řešit a budou mít tohoto každoročního strašáka vyřešeného. Buďte otevření myšlenkám, které v podcastu zazní, a hlavně jděte do praxe. Vyzkoušejte to, co s vámi bude rezonovat a budeme rádi za sdílení vašich zkušeností v komentáři. Na závěr tohoto úvodu je tu malá žádost o laskavost. Budeme rádi za podporu našeho podcastu Magie života jednoduše kliknutím na like a odběr a případně za členství na platformě Hero Hero za 5 eur měsíčně. Rád bych vás ještě touto cestou pozval na mužské kruhy, kde se ponoříte do čisté mužské energie a objevíte sílu, kterou vám může poskytnout setkání s podobně smýšlejícími lidmi. Tento zážitek zásadně může obohatit váš život. Více informací najdete na odkaze v popisku tohoto podcastu. Poslední důležitá informace. Jako poděkování našim posluchačům a divákům jsme připravili e-booky s obrovskou přidanou hodnotou a konzultaci v tématu financí a investic zdarma. Odkazy na ně naleznete opět v popisku tohoto videa. Toto už je za mě vše a přeji vám příjemný poslech. Tak jo, posluchači, vítejte u podcastu Magie života. Já zdravím tady Honzu, dneska jsme na online a budeme si povídat o tom, jak jsem eliminoval alergie tenhle rok, což z toho mám velkou radost. Takže ahoj Honzi, zdravím tě. Jo, rádo se děje. Myslím na to, jak tě mám rád, víš, takže čau, rádo. Zdravím všechny posluchače a těším se na sdílení tvojich zkušeností. Samozřejmě nějaké informace mám, ale úplně takový ten komplexní obrázek, který tady podáš teďkom, tak jsem asi neslyšel ještě od tebe, takže se na to těším a bude to skvělý v rámci doporučení vlastně lidem, kteří mají nějaké alergie, co případně můžou dělat něco navíc, než jsou možná zvyklí, než je běžný vlastně jakoby třeba co doktoři nebo já nevím, kdo vlastně může poradit vlastně v rámci tady toho, že jo, nějaký ošetřující, nějaký praktický lékaři a tak dál. Ty většinou se jedou takovou nějakou svojí formou, ale tohle to si myslím, že je trošku jakoby ještě ten level trošku výš, nebo výš, trošku někde jinde. OK. Co normálně tak si myslím, nahodil laťku, až moc vysoko, jako zase trošku. Ale myslím si, že tohle to, co řekneš, tak jako moc doktorů asi pravděpodobně nedoporučuje, nebo spíš se o tom nezmiňuje, že spíš jedou takovou tou svojí standardní cestou, takže tak pojď do toho, řekni nám, jak to proběhlo a pojď až do těch detailů největších. Tak to si necháme na jindy. Ty detaily jsou zajímavý, protože budeme mluvit i o nějakém klistýru. A každopádně, já bych možná ještě šel zpátky, proč vlastně si myslím, že ty alergie vznikly a proč, i když posledních tak jako 10 let už na sobě nějakým způsobem pracuju, tak jsem ty alergie pořád měl, slabší, ale třeba měl. Měl jsem jako projevy jako v 18-19 jako šílený, budu mluvit o nějaké škále, takže vám aj popíšu trochu, co se dělo, protože když jsem byl jako kluk, tak jsem v podstatě žil na vesnici, běhali jsme po hřišti a ty alergie nebyly problém. Prostě byl tam pohyb, bylo tam zdraví, bylo tam jako takový to, co mělo být, ta přirozenost. A ta se pak nějak vytratila s tím, že jsem se kolem 12-13 naši se rozvedli, přestěhovali jsme se jinam a já jsem jako začal utíkat do takových jako jiných světů a to je do her. A začal jsem hodně sedět u počítače, začal jsem jíst méně kvalitní potraviny, které jsem do té doby měl. A tak nějak jsem se jako to zdraví začal nevědomky ničit, což jsem poznal na tom, že jsem měl akné, že jsem měl nadváhu.
a odráželo se to i na nějakém stresu, protože jsem hrál hry, které byly s lidma a bylo to hodně o nějakých stresových jako situacích, a takže nějaký agresivní nálady tam občas byly a opravdu si pamatuju jako takové emoce, které nebyly úplně fajn a které možná prožívá někdo v práci, tak tam jsem jako prožíval třeba nějaký stresy a opravdu jsem tu hru bral jako nějakou realitu vnitřní, takže úplně dneska chápu ty děcka, proč třeba hrají ty hry a jsou na tom úplně závislí, protože jsem si tohle prošel taky a právě tím, že jsem se přestal hýbat, přestal jsem se stravovat, pil jsem Coca-Colu, toasty, málo pohybu, málo nějaký i sebelásky, protože jsem viděl, jak jsem začal tloustnout a přestal jsem si sebe vážit. A tohle eskalovalo asi na střední škole, kdy jsem v podstatě viděl sám sebe mezi těma všema klukama, kteří i třeba začali posilovat, že na základce nikdo moc necvičil, ale na střední začali jako kluci posilovat. A když jsem viděl sebe a je, tak se mi to odrazilo na sebevědomí. Začal jsem na tom pracovat. Začal jsem cvičit a pak už to jelo. Jako postupně jsem získával tu energii zpátky, zlepšil jsem stravu a začal jsem jako více žít ten život, tak jak dneska k němu jako jsem dospíval těch třeba posledních 10 let od těch 17 do 27. A právě, že ty alergické věci jsem si vytvořil jako to malý dítě a nesl jsem si je sebou ještě posledních pár let docela dost intenzivně. A byla to jedna z mála věcí, kterou jsem ještě neměl v podstatě jako vyléčenou, vyřešenou. A tím, že jsem i na jaře byl vždycky jako docela hotový, a že mě to jako dost snižovalo energii. Někdy během května a června, možná červenec ještě, když byly nejvíc ty pilové sezóny, trávy, louky a já jsem hodně času trávil na vesnici, tak si dovedete představit, jako, jaký je to rozdíl, když žijete asi někde jako ve velkém městě nebo na vesnici, kde kolem vás jsou všude louky. A dost mě to snižovalo energii a poté vlastně jsem i se rozhodl to jako řešit. Prvně mě napadlo víc cvičit, víc jako se otužovat a nějak řešit stravu. A právě postupně jsem se dostal k dalším a dalším metodám, protože jsem byl otevřený tomu, že to chci vyřešit, ale možná jsem ještě nebyl otevřený tomu, že to úplně jako zmizí. To se mi formovalo až jako postupně. No a kdybych to měl popsat na nějaký škále 1 až 10, tak jedna je, že máte, že jako jednou denně pšíknete, jo? Že prostě cítíte, že vám zavál jako pil do nosu nebo trávy a že pšíknete a je to v pohodě. Pětka je, že jako občas smrkáte, máte jako nějaký podrážděný třeba krk nebo dutiny, ale jako dá se s tím žít. A 10 je úplně extrém, kdy pšíkáte každou hodinu, kdy vám teče z nosu, máte i jako nějaký alergický příznaky na kůži, špatně se vám dýchá, nemáte energii, protože to tělo bojuje. Je to vlastně imunitní jako reakce těla na to, že do něj vstoupila nějaká látka, která tam podle té imunity nemá být. Přitom to není pravda, protože třeba Honza alergii nemá a normálně do něj vstupuje a nic se neděje. Takže mám. Možná má, ok. Na určitý typy lidí, no. A kočky, ne? To bys byl dobrý jako masochista, kdybys měl kočky třeba. Což je... To by takový, který žijou jako s kočkama, to je jenom jako, že jsi to a milujou je, že jo, ale nedokážu si připustit, že vlastně to pšikání a nějaký takovéhle věci vlastně jako mají od nich, že jo, a přitom jako podvědomě vědí, no, ale to pokračuje. Každopádně asi většina lidí ví, co jsou alergie, že to je prostě takový ten stav, kdy nám stoupí něco do těla a ta imunita proti tomu bojuje a začneme pšikat, což je vlastně obranný mechanismus těla, aby jsme se nezadusili, aby jsme jako neumřeli. Vlastně je to dobré, že pšikáme a že se jako jdeme to vysmrkat, protože kdyby jsme to v tom těle nechali, tak ta imunita by jako jela na tolik obrátek, že by nám mohlo jako z toho klepnout a opravdu by se mohlo něco stát jako nehezkýho. Takže to jsem si vlastně uvědomil, to je taky jedna z věcí, o které budu i mluvit, ten mindset a to, jak jsem přistoupil třeba k tomu, když ten projev už dneska mám, tak jak se s ním vypořádat, aniž by to bylo negativní, abych si vytvářel jako nějaký stres, že zase mám alergii. A ještě na té škále, já jsem byl na škále 7 až 10, takže jako dost špatná alergie, dost jako nepříjemná alergie a mezi těma třema měsícema jsem opravdu bojoval o energii, abych nějak fungoval, abych mohl třeba jako podnikat, abych mohl fungovat a ještě tím, že jsem se jako nemohl jen tak vzít jako volno na 3 měsíce, tak jsem samozřejmě jako bojoval s tou energií, že jsem ji potřeboval někde jako vzít
a zase si prostě vzít z toho těla, takže i když jsem cvičil, tužoval se a tak dál, tak jsem tu alergii pořád měl a to mě snižovalo nějaký životní elán, který tenhle rok jsem poznal, jaký to je, být na jaře jako v pohodě. A já vám budu povídat o tom, co jsem proto dneska dělal, nebo tenhle rok dělal a v zimě dělal, abych se cítil lépe, protože ta alergie se řeší v zimě, bych řekl, a možná i teďka, když už jako žádný projev nemáte, a kdy ta pilová sezóna zase začne, tak můžete testovat, jak na vás působila ta příprava. A já jsem byl teda teďka už na škále třeba 1 až 2 tenhle rok, což beru jako ohromný úspěch. A pojďme teda do toho, co si myslím, že mě nejvíc pomohlo. Je to nějaká moje zkušenost osobní, něco je trošku vědeckýho, něco je takový trošku možná jako spirituálního a to propojení někomu z vás může dávat smysl, někomu ne. A chci se zeptat, Honzo, jak možná vnímáš třeba alergii ty, jako tvůj pohled, jestli máš nějaké zkušenosti s klienty, co tohle řeší, případně co víš, že jako funguje na tebe nebo na ostatní, nebo jak to vlastně vnímáš? Vím, že u tebe to je hodně právě to psychosomatický, spirituální jako asi fungování, že jo? No, jako moje téma to není, protože tím, že nic takového neřeším, tak já osobně na sobě jsem nikdy nic netestoval, ale zároveň v rámci přesně nějakých klientů, kteří tohle to řeší nebo řešili, tak věděl jsem, když jsem přišel na téma, k čemu se jako dostaneme, že jo, tak když jsem přišel na to, jak vlastně funguje tělo a primárně mikrobiom, jak fungují naše střeva, že ve střevech je naše imunita a může to být spojený i s leaky gut, že jo, což znamená, že jsou ta střevní bariéra je prostě pootevřená, může skrz tu střevní bariéru prostupovat určitý látky, které nedělají právě tělu dobře, tak pokud už někdo za mnou přišel s tím, že třeba řeší tu alergii, tak jsme rozebírali primárně téma střevo, mikrobiom, vláknina, jo, a s tím spojený bylo i samozřejmě jako mě nad tím přemýšlí, protože spousta lidí tím, jak je to tady velký, nebo hodně zakořeněný to, že ty alergie jsou běžnou součástí života. Prostě jako je to tady, přichází jaro, přicházejí pily a takovéhle věci. Jo, a oni už jsou s tím jako oni už to přijali jako za svý, že prostě jo, jaro, jdu příklad, pak to nějak přestane, nebo se vezmu prášek, že jo, takovéhle věci, jo, a jedeme, jo, už se toho nikdy nezbavím. Ale tohle z toho právě jako tam jsem ukazoval na to, že hle, pozor tadyhle na to, je to ohromný program, velký vzorec, který máme v sobě. A mně se líbí, jak si tam říkal, že vlastně, že se udělal to rozhodnutí, že s tím něco chceš udělat. Jo, protože ono už jenom tohle z toho rozhodnutí, že chci s tím něco udělat, tak ten vesmír, prostě to vědomí, nám potom do té cesty začne dávat nějaký techniky, nějaký metody, nebo cokoliv prostě to může být, to, aby se to tělo pročistilo. Jo, ono jako asi bylo by fajn, kdyby jako jsem říkal, jo, tak od teď už nemám alergie. Jo, tak jako kouzelný proutek. Jo, a bylo by hotovo. Může to u někoho klidně jako být, ale většinou jako tím, že jsme tady v tom fyzickém těle, že to tělo nějak jako, že funguje, tak víc uvěřitelný je potom, když projdeme nějakou technikou nebo když děláme něco pro sebe, čemu nějakou i uvěříme. A to, že tomu uvěříme, že to zafunguje, tak potom i hraje velkou roli v rámci toho, že se toho můžeme i zbavit. Jo, takže spíš já jsem to řešil tadyhle na těch úrovních fyzických, vyčistit střevo, podpořit mikrobiom, jo, trošku upravit stravu, zjišťovat, pak na ty mentální stránce s tím zapracovat, že vlastně je možný, jak jsi říkal, vlastně se toho zbavit. A ještě jsem tam měl jednu myšlenku, ale to jedno, to pak přijde. Každopádně jakoby tohle jsou takové dvě prioritní vlastně jakoby věci, které se dají řešit, které tam přijdou vlastně jakoby takový nejjednodušší za mě. Jo, souhlasím. No, já si myslím, že to je kombinace toho psychosomatického, spirituálního světa plus to fyzické tělo, ta hmota. A to jsem vlastně tenhle rok hodně jako do hloubky do toho šel. S tím, že... Já můžu, to poslední bylo stres. Stres, jo. Stres, jo. Ale to je zase ve spojení
že narušuje ten mikrobiom, narušuje tu střevní bariéru a pronikly tam ty látky a už jsme asi zpátky vlastně u toho, co jo. jsem říkal předtím. Děkuju. Jo. Super. No tak mikrobiom, velký téma. Určitě možná jedno z prvních, o kterém bych jim mluvil, protože první poznámku, kterou k tomu mám napsanou, je, že jsem díky tomu, že jsem šel na tu ceremonii s Ibogou, která byla v únoru, tak jsem předtím v podstatě 2 měsíce nejedl rafinovaný cukr, protože jedna z doporučených rad byla Martina Haly, můžete případně mrknout, to je první odkaz, který vám necháme pod podcastem o Iboze, tak, protože na ní jsem taky byl, je to jedna z věcí, která to mohla udělat, budu o tom ještě mluvit, tak jsem právě vynechal ten rafinovaný cukr. I přes Vánoce jsem vlastně nesnědl ani kousek cukrový a držel jsem to až do té Ibogy, což byly asi zhruba 2 měsíce a právě cukr ovlivňuje mikrobiom, cukr je něco, co živí ten mikrobiom, on samozřejmě, jako my ho pořád máme nějakým způsobem uspůsoben a tím, co jíme a právě tím, že jíme cukr, tak živíme ty bakterie, které úplně třeba nechceme, které můžou způsobovat různý záněty, překyselení, nějaký problémy se zdravím a tak dále. A pokud je úplně vyhladovíte tím, že jim přestanete tu látku dávat, například cukr, tak oni vymřou, oni prostě chcípnou, protože nemají z čeho fungovat. A tam jako cítím, že to mohlo být jako jeden z velkých klíčů k tomu, že jsem si dal takový hezký detox, kdy přes tu zimu jsem přestal jíst ten cukr. A to nejenom to, že přestanete jíst cukr, ale vám se jako výrazně zlepší strava. Já jsem o tom i mluvil v našem kurzu Vital Boost s Kubou Pelikánem, že jakmile vyhodíš rafinovaný cukr, tak přestaneš jíst spousty jako balastních látek ještě jiných, jako glukózový, fruktozový syrup, palmový olej, řepkový oleje, slušnicový oleje. A přestanete jíst nějaký tady ty jako konzervanty a vlastně cukr je konzervant, jo? A další věci, které v tom těle nedělají úplně dobře, protože najednou jsem se vyhl tomu, že bych si koupil nějakou hotovku, že bych si koupil nějakou bagetu, že v tom je všechno cukr, že jsem si nekupoval žádný pečivo, nekupoval jsem si žádný sušenky, brambůrky a všechny tyhle věci okolo jsou plný toho cukru a jakmile jsem to vysadil, tak jsem vlastně jako výrazně zlepšil stravu. Takže první doporučení je dát si nějaký detox a právě to nemusí být jako, že už nikdy nebudu jíst cukr, ale může to být jedna z věcí, která může fungovat. Určitě si to dejte jako já úplně jako zabiják, si to dá na Štědrý den, kdy jako nejíte cukr a vlastně mamka a babička se jako ptají, proč si nedáš ty jejich napečený dobroty a já jsem jako reálně říkal, že mám nějaký detox, že ne, že nechci, že jako podstupuju nějakou přípravu a bylo to docela náročný, ale přitom i jako velmi pro mě jako dobrá sebedisciplína, zvýšení sebevědomí, že jsem jako si něco řekl, tak jsem to prostě udělal. A najednou, že jsem se cítil lépe, vyplavily se ty správné hormony, dopamin vystřelil, ten správný a asi mi to taky pomohlo, že jsem měl jako lepší náladu, více jsem cvičil, měl jsem takový jako drive, že něco dlouhodobě držím. Takže první věc je cukr. Možná Honzo, jestli doplníš právě nějaký informace ještě k tomu cukru a jestli to mohla být, pro mě to je jako teoretický, ale myslím si, že to asi bylo jedna z věcí, že to třeba vyléčilo lehce ten mikrobiom nebo ho to spravilo. Jo, cukřík je dobrý. Já mám rád cukřík. Ne, říkáš to správně, protože ono, co dáváme do těla, tak podle toho tam se i množí ta daná bakterie, ty daný viry, bakterie, patogeny, houby a tak dál. A obecně jako se říká samozřejmě, že pokud ten primárně jako rafinovaný cukr, jo, zase jako je dobrý rozlišit cukr a cukr. Rafinovaný, takový ten klasický bílej, stolní, že jo, blablabla, který se přidává úplně všude, tak to bychom měli se nějak jako zbavovat. Ale za mě jako, pokud by chtěl někdo dát úplnou nulu, tak jako to už je jako takový extrém, bych řekl, protože ono opravdu, mně se líbí, že jsi tady zmínili přesně takový to jako pečivo a tak dál, protože hodně lidí nevnímá, že ten cukr přidávají úplně do všeho. Jako ono to je, oni to přidávají, to bylo i jako různý šunky a takové prostě jako i mastné výrobky a tak dále. Jo. Protože ono,
cukr je potažmo taková legální droga. A ono, když ji konzumujeme, tak jsme na ní závislí, a když jsme na ní závislí, tak konzumujeme o to víc ty dané věci. A v rámci jako průmyslu, potravinářského průmyslu, tak je to chtěný samozřejmě. Takže ono, oni vědí, proč to přidávat úplně do všeho. I když tam je jako v menším množství, tak pořád to jako má na nás nějaký určitý vliv. Takže ono jako úplně ho eliminovat asi jako je reálný, ale je to relativně těžký jako v téhle době uspěchaný. Když bychom si vařili vyloženě jenom doma, jo, všechno jídlo, pekli si a tak dál, tak tam budeme používat buď to nějaký normální v pozovkách jako sladidla, jako nějaký med a takovéhle věci. Jo, ale jo, jako zase bych tady dal nějaký paretovo pravidlo 80 na 20, z 20% si můžeme dopřát, ale spousta lidí to má spíš jako naopak, že v 80% tam ten cukr vědomě i nevědomě prostě nějako je. Jo, takže to je jedna věc. A druhá věc, jako ten cukr, ten přírodní cukr, když bych ho tak nazval, tak jako je v ovoci primárně, že jo, tak hodně lidí se ho taky straní, protože jakože cukr, ale tam si musíme uvědomit, že s tím tam jdou dohromady ještě vláknina, vitamíny, minerály, všechno možný, což brzdí prostě jakoby ten tu fruktózu primárně, jo, je tam jako fruktóza, glukóza, hodně tam je fruktózy, což se asi říká, že, a teď už se dostávám moc jako do problematiky cukru, ale každopádně ovoce dobrý. Tak tím bych to jako asi jako zakončil. A jenom v rámci toho mikrobiomu, tak ono, když vyživíme těma věcma víc ty bakterie, které mají rádi cukříček, které právě jako nedělají v tom těle ty dobré věci, že tam právě máme ty záněty, máme tam nějaké vyrážky, kvůli tady tomu nefunguje to trávení, cítíme se blbě, protože nemáme dobrou náladu, protože tam jsou bakterie, které jako zhoršují tu náladu, netvoří se tolik z toho serotoninu, což je hormon té dobré nálady, že, jak se říká, tak, což se primárně jakoby tvoří ve střevech. Takže ten cukr je takový jako zabiják, jako když nadneseně toho dobrýho v těle a podporuje to horší v tom těle. A když to právě otočíme 80 na 20, že 80% máme tu kvalitní stravu, z 20% tam si můžeme dopřát, tak to bude krásný vyvážený poměr. Ale k tomu nezapomenu samozřejmě ještě spousta těch dalších věcí, jako je pohyb, spánek, blablabla, tyhle ty věci. Jasně, přesně tak. No, to bylo vlastně spíš to, co jsem změnil, jako aby tam bylo vidět, co to mohlo způsobit, ale do té chvíle pravidelný spánek, nějaký jako pohyb, cvičení, protahování a tak dále, jako tam byl dál, což mi, pokud posloucháte a předpokládám, že většina poslouchá více podcastů, tak ví, že jako asi jak žijeme, jaký máme zhruba ty návyky. A možná bych z toho teď mě přišlo to uvědomění, vypíchl to, že to možná nebylo jak jenom tím cukrem, ale tím, že jsem opravdu eliminoval ten balast. Jakože jsem eliminoval ty průmyslově zpracované potraviny a jedl jsem víc ty kvalitní, jednoduché věci, přirozenější věci. Jo. A ten mikrobiom automaticky začal mít jako větší sílu. Takže to bylo to, co jsem dělal vlastně kolem Vánoc a v lednu. Pak jsem byl na té iboze, to je teda druhá věc. Tam jako nevím, nemůžu soudit, neměl jsem žádný detoxikační průběh, že bych tam zvracel a dostával ze sebe nějaký věci. Spíš to byla jako duševní očista a docela jako náročná očista v rámci mentálního nastavení na to, že jsem tam byl hodně sám se sebou, se svýma myšlenkama, s tou psychoaktivní látkou, která mě jako dostávala někam hloub. Ale nemůžu říct, jestli to bylo to, co mě taky pomohlo, mohlo to způsobit nějaký jako určitě benefity, ale myslím si, že důležitější pro mě pak byly ty další věci, o kterých teďka budu mluvit, než samotná iboga. Tam jsem spíš vnímal, že to bylo hodně jako na mentální, duševní úrovni, nějaký urovnání si myšlenek, záměrů, vyčištění si mysli a udělat si tam pořádek. Ale určitě to mohlo souviset i s tím, že jsem jako tu alergii zlepšil a že celkově jsem jako byl víc v pohodě, víc v klidu díky tomu. Třetí věc, kterou si myslím, že jako hodně výrazně ovlivnila, to, jestli jsem alergii měl na úrovni škále 6 nebo 12, 10 a nebo 2, bylo Allergy Support od Brain Marketu. Je to suplement, který teda jako moc doporučuji, stojí to zhruba 700, máte to zhruba na nějaký
měsíc až dva, podle toho, kolik tablet berete. A já vám zase s Honzou hodím odkaz do popisku podcastu. Každopádně, co bych k tomu řekl, Brain Max Allergy Support je vlastně extrakt bylin, díky kterým tím, že jsou synergicky nastavený, tak způsobují sklidňující přecitlivělý efekt právě toho imunitního systému na to, aby jsme lépe fungovali. A je tam několik základních bylin, jako kopřiva, zázvor, řimbaba a další, který mají právě antioxidační vlastnosti, posilují ten imunitní systém. Zázvor navíc nejen, že posiluje ten systém, ale také má výrazný vliv na dýchací cesty a právě kluci z Brain Marketu vytvořili tenhle super suplement, který věřím, že mi hodně pomohl, protože v něm nebyly jenom nějaký byliny, ale právě ta synergie těch bylin. Bylo tam vitamín C-čko, byly tam další extrakty z různých bylinek, který jsem ani do té doby neznal. A i kdybych se je dal, tak jsem se dočetl o tom, že z nich vemu opravdu jenom málo. Jo, třeba cibule, z ní vemete prostě 10-15%, zbytek si to tělo neveme. A právě tady bylo jako hodně moc toho, kolik, jak to mám říct, týdenní dávky, jak se to říká na těch suplementech, kolik vlastně jsem potřeboval dodat. Dával jsem si to ráno, dával jsem si to večer, někdy i 4-5 tablet. A začal jsem s tím pozdě, asi bych začal příští rok o něco dříve. Začal jsem někdy na konci dubna a pokud byste tohle brali, tak bych doporučoval to začít brát o měsíc zhruba dřív, aby se to tělo nastartovalo, aby se vyčistilo. Je to i výborný vlastně komplex na vyčištění těla, protože tam je ta kopřiva. Určitě víte, co je kopřiva, co umí s tělem, že na jaře je dobrý pít kopřivu, což jsem teda taky dělal, pil jsem kopřivy. A tohle si myslím, že mi jako výrazně pomohlo. A byl to jeden z těch klíčových supportů týmy alergie, že jsem se toho zbavil. Máš k tomu, Honzi, třeba nějakou myšlenku? Mám, jenom, že jsi říkal, že příští rok, že bys začal dřív, ale ty už vlastně nebudeš muset s tím začínat, protože už to nebudeš mít, to je celý. To je pravda, tam budu mluvit na posledním kroku o tom, jak k sobě mluvíme. Každopádně, pokud někdo alergie má, tak začněte dřív. Díky. Já jsem v pohodě jako alergie. Vlastně nikdy jsem to nějak jako extra neřešil. Tohle jsou jenom mý zkušenosti z minulých životů. Ale teď už byl kousek jenom od toho, že příští rok, že bys to musel řešit zase. No štěstí, že jsem tady s tebou a že to nebudeš muset řešit. Coaching v praxi. Tak jo, takže posíláme odkaz do toho, mrkněte na to, super věc. Za pár korun jako hodně muziky, lidi to řeší nějak složitě a to nám to může jako velmi pomoct. A další věc, kterou jsem řešil, zase podle mě úplně jako jedna z těch klíčových, byl hydrokolon. O hydrokolonu jsem se dozvěděl na jednom semináři mužských kruhů, který jsme dělali a tam byl jeden super kamarád Zbyšek, který ho tímto pozdravuju a jelikož on má jako dobrý přesah do zdraví, do toho, jak funguje tělo, tak právě začal mluvit o hydrokolonu, což možná většina z vás nezná, ale věřím, že vás to jako může velmi natknout, protože hydrokolon je vlastně účinný způsob, jak očistit tlusté střevo, jak podpořit detoxikaci a celkovou regeneraci našeho těla. Co se děje, je, že pomocí vody dochází k odstranění usazenin na střevní stěně toho střeva a právě k obnovení správné funkce. Většina z vás asi zná klistýr, to, že si narvete hadičku do řitě a pročistíte to tělo. V podstatě to taky jako funguje, ale když jsem se bavil s paní, u které jsem byl, zase odkaz najdete pod podcastem, tak říkala, že to má účinnost zhruba 10-20% a ten hydrokolon vám propláchne úplně celé střevo. Je to skvělá prevence proti zdravotním potížím, proti tomu, že byste mohli mít právě s tím střevem problémy. A já jsem právě minulý rok i už řešil hodně ten mikrobiom, hodně tu zdravou stravu, hodně to vykartáčování tou vlákninou a tak dále. Ale přišlo mi právě teď, když jsem byl na tom hydrokolonu a propláchl jsem tou vodou to střevo, a tak jsem v podstatě dostal ze sebe tolik jako balastních látek, tolik nějakých plísní, nánosů a bordelů, co v tom střevu byla, že jsem byl až překvapen, co v tom těle všechno bylo. A právě myslím si, že to bylo jako super udělat právě před tím, než jsem
se pak pustil do té zdravější stravy a do toho všeho, takže kdybych to zase měl přehodnotit zpětně a řešil bych nějaké alergie, což teda neřeším, tak bych určitě šel na ten hydrokolon, pročistil bych ty střeva, resetoval bych je, nabudil bych je a poté bych začal řešit stravování a podporu toho mikrobiomu těma správnýma potravinama. A co bych teda ještě k tomu dodal je, že na té stránce, co vám pošleme, je celková příprava, průběh a opakování, jak to probíhá, co máte si nachystat, jak se máte připravit. A já jsem byl teda v Olomouci u jedné super paní, která právě se hydrokolonu už jako roky věnuje. Tenhle vynález v podstatě vyvinula americká firma na Floridě pro NASA, pro astronauty, protože oni právě potřebovali vyčistit ty střeva a mít ty střeva co nejčistší a právě vyplachovali je a díky tomu, že objevili tenhle super přístroj, právě že ty astronauti se tím čistili, tak se to dostalo do světa a dneska se tím jako výrazně léčí lidi a já osobně vnímám, že to bylo jako super. Zase každý na to má jiný názor, někomu to sedět nemusí, chápu, nemusí to jakoby řešit, ale někomu to pomoct může, je dobrý se na to nacítit, jestli vás tohle zajímá, určitě mrkněte. A je to kombinace i reflexní terapie nohou, kdy vám paní jako masíruje nohy, kdy vám masíruje právě ty střeva a může to z vás všechno jako vyjít mnohem víc, než kdybyste si doma dali ten klistýr. Takže zase odkaz popisku. A nevím, jestli k tomu, Honzi, něco máš, jestli máš nějaký myšlenky k hydrokolonu, tak klíď. Jenom teď mě napadlo, jsem si tady napsal, že ono to je hodně o tom, jestli tomu věřím nebo nevěřím. Jako, ono, když si přečtu nějaký názory, že nevím, byl jsem na tom a prostě vůbec mi to nepomohlo, že jo, no pak se mi to zhoršilo, blablabla, jo, takovéhle věci. Ještě se samozřejmě budeme bavit o tom, co je potřeba dělat ještě po, že jo, po tom hydrokolonu právě v rámci toho střeva mikrobiomu. A takže jako tohle se tam může nastat podle mě, když nemají dostatečné informace, protože když pročistíme takhle to střevo, tak vlastně vyčistíme vlastně to střevo, že jo, se vším všudy. Jo, takže ono je tam je potřeba potom nějaký následný kroky udělat, aby zase jsme obnovili vlastně tu přírodu ve střevě. Ano, a tomu mám jakoby myšlenku, díky, že jsi to zmínil, možná bych to ani mě nenapadlo, že jsem poté měl opravdu jako takový jako nadýmání a cítil jsem, že jakýkoliv jídlo jsem jedl, tak jsem měl těžší trávení a právě ono se propláchnou i ty dobrý bakterie a vy pak právě v rámci nějaký prevence nebo prevence post toho hydrokolonu je, že začnete postupně vyživovat, stejně jako jste na půstu, ten mikrobiom. Opět jsem to fyzicky cítil, jak mě z každého jídla bylo první týden těžko a pak to začalo vymizet a už jsem jako žádný problémy neměl. No. Skvělý. No, k tomu se ještě dostaneme, proč to takhle vlastně jako možná je, ale jenom ještě ta myšlenka, že právě když přesně jako ty jsi narazil na člověka, který mu to pomohlo, takže ty jsi tam měl plnou důvěru pravděpodobně v to, že to funguje a že ti to pomůže. Jo? A někdo může jako pročítat diskuzní fóra, tohle z toho, že jo, kde je hromada jako smíšených názorů a přesně tam už si člověk jako najde tu svoji víru. Když věřím to, že mi to nepomůže, tak jedu ty negativní komentáře, že jo, no, tak na to kašlu. A nebo věřím, že mi to pomůže, tak si tam najdeš ty dobrý komentáře, že jo, jak jim to pomohlo. Posílíš si tu svoji víru, jdeš do toho a ono ti to pomůže. Jo, takže se na ty mentální stránce jako hodně záleží, s jakým nastavením do toho jdu. A teďko možná zase zpátky k tomu mikrobiomu. Nebo k tomu nastartování vlastně toho střeva, tak ono přesně tyhle ty pocity, taky toho nadýmání, to mají lidi, kteří se stravují většinou tak jako fast foody, takový ty rychlovky, jo, neúplně kvalitní věci, ten cukříček a tak dál. A potom někde se dozvědí, nebo někdo jim řekne, ale musíš prostě jíst trošku zdravě, že jo, nějaký salátek, že jo, ovocíčko, zeleninka a tak dál. Tak oni jako si řeknou, tak něco se sebou musím dělat, tak teď si udělají tu mísu toho salátu, že jo, začnou to jíst, no ale potom se z toho cítí prostě špatně, nadýmá je to, prděj potom, že jo, krkají potom, já už řeknu, tohle to není pro mě. Jo, a jdou zase zpátky k tomu, kde jim je vlastně dobře, ale přitom to vůbec tělu nepomáhá, ale je to na základě jenom toho, přesně jako
že se tam začnou tvořit teprve ty bakterie, takže ono i s čímkoliv, pokud jsem na nějakém stravování, který vím, že mě jako neprospívá, nebo obecně, že není úplně fajn, ale že bych se měl dostat prostě do nějaký vyvážený stravy, tak jako za mě, jo, někdo může mít rád nafouklý břicho, ale neznám nikoho takového, jako, kdo by si v tom úplně liboval, ale prostě začít postupně, jo, jako začít prostě, já nevím, kouskem okurky, prostě kouskem rajčete, pokud to nejím, jo, jako to, co nejím, a teď to chci začít jíst, protože to je jakože braný, jakože zdravá strava, tak začnu postupně. Jo, no, by to mohlo platit i trošku naopak, jako protože někdo je zase extrém v tom, že jako až jako tjá, no, úplně jako extrémně jde do té zdravé stravy a teďkom když někdo jí prostě bramburek, že jo, nebo když někdo jí prostě nějaký párek rohlíku, že jo, a tyhle ty věci tamhle někde koupený, tak řekne, tyjo, to bych si nikdy nevzal, že jo. A pak si to vezme a je z toho nafoukli, že jo, a řekne, jo, tyjo, jako, pro mě to vůbec není, ale zároveň oni se drží v takovém tom paradigmatu, že jim v tom ani není dobře v tom, jak oni drží striktně tu zdravou stravu. Jo, protože oni potom kdekoliv oni si dají nebo jdou na nějakou akci, party, svatbu, narozky, že jo, tak oni pak jako by si rádi klidně i dali něco tam, jako co se běžně jako na těch party jí, ale oni vědí, že když si to dají, tak že jim potom nebude dobře, jo, a jsou jako v takovém zakletí, jo. Takže i tady na druhou stranu bych řekl, jako že není špatný, zase padete o pravidlo 80 na 20, jo, mít takový ten svobodnější jako život, že když nejsem zvyklý úplně na nějaký takový ty balasty, ale zároveň vím, jako, že bych si to někdy i rád dal, tak jo, tak nedám do sebe prostě 20 koláčků svatebních, že jo, ale dám prostě hod jako jeden, že jo, a prostě počkám si, jo, uvidím, co to se mnou udělá, za hodinu, za dvě si dám třeba druhé, pak sežeru celý plech, protože vím, že mi to nic neudělá, jo, ale i tady s tím jako postupně, s čímkoliv, na co nejsem zvyklý, postupně, protože se tam vytvářejí ty bakterie, které musí zpracovat vlastně to dané jídlo. Pokud to tam není, tak to střevo se s tím pere, nemá to tam kdo vlastně zpracovat, ono to tam hněje, jo, tím, jak to hněje, vytváří to plyny, potom jsme teda nafouklí, jo, musí to projít až prostě do toho záchoda, jo, takže to je jenom jako obecně, aby když už někdo jako chce přejít na něco, na nějaké stravování, tak aby šli pomalu. Jo? A to zároveň vlastně jako by teď zpátky k tomu tvýmu procesu, co jsi tam vlastně, jak jsi to vlastně jako nastavoval, že jo? Tohle to jako potom. No, já jsem to třeba trochu možná podcenil a jedl jsem hnedka všechno. Což možná teď bych udělal jinak, stejně jako po půstu bych jakoby dával postupně ty kvalitní věci. S tím, že jsem právě hnedka myslel, že to potřebuji dohnat ten jako mikrobiom a tam se mi to hezky ukázalo, protože my všichni ho už máme dneska jak nastaven a když úplně otočíme, jak si o tom hezky mluvil, tu stravu, tak to hnedka poznáme a je jedno, jestli ho máme jako zdravě nastavený nebo špatně, ale když jdem na ten druhý extrém, tak to extrémně pocítíme, což jsem poznal u spousta lidí, co jsem jim doporučil třeba kefír a pak měli problémy s orgány a nějaké jako bolesti a tak dále a bylo to jenom proto, že vypili dvě skleničky denně a vůbec nebyli zvyklí na takový jako zdravý potraviny. Takže díky za point. A co bych udělal jenom jinak je, že bych postupně, jako stejně po půstu, začal třeba vývarem, salátama, další den bych předal nějaký ovoce, za týden bych přidal už třeba mléčné výrobky, maso, tučnější věci a jenom bych ho postupně bych to jako dával stejně jako to je u půstu, takže to jsem si z toho vlastně odnes, jinak ty jsi to jako dobře zhrnul, takže tam bych asi už nic nedodával k tomu výživě. Tady jenom jako jak jsi říkal, jako že jsi začal jíst jako rychle ty věci, že bys to udělal jako pomaly, tohle to, tam zase jenom pro posluchače a diváky, že jo, tak jako ty obecně máš vyváženou stravu, nebo máš ji kvalitní, jo, takže ono, i když šel se jako rychleji, tak pořád jako to střevo dostávalo kvalitní věci a z toho budovalo zase ty bakterie a tak dál. Takže větší průser by byl, kdyby jako si udělal hydrokolon a byl by zvyklý prostě na smažák hranolky, že jo, svíčková, knedlík a pivo a tohle bys to tam hrnul hnedka potom, tyjo, tak se ani nedokážu představit, jako to
Vystřelil jako na Mars, ty, jak bys byl nafuklý jak balón. Ty, a to bych mohl, no, to bych mohl dělat lety balónem asi týden. ale jinak jako určitě veliký doporučení i vlastně minulá epizoda s Honzou Štíbalem, který vlastně taky naznačoval, co dělat vlastně po nějakým období půstu, tak ale obecně tak perfektní je kvalitní vývar. Pak jako koupit kvalitní jako kosti, jako nejlépe domácí, jo, nebo kuře domácí, jo, prostě a udělat si poctivý vývar se vším všudy. Jo, pak na začátku jenom mít tu vodu, jo, tu vývarovou vodu, nebo jak bych to nazval, prostě vývar, bez nějakého, bez nějaký zeleniny, bez masa, jenom prostě čistě tu vodu a jenom to popijet, protože ono, když se vlastně jako pročistí to střevo, tak zbaví se toho odpadu a tak dál, tak tomu na to může být ta leaky gut, že jo, prostě ta střevní bariéra může být porušená a vlastně, když máme ten kvalitní vývar, tak tam je hodně kolagenu a ten kolagen právě krásně zacelí tu střevní stěnu. Takže ten vývar zacelí to, a pak tam postupně můžeme dát klidně jako rozvařenou tu zeleninu, která tam byla s tím vývarem, klidně si to možná udělat i kaši, jo, ale začít jako něčím takovýmhle měkčím a pak postupně navazovat přesně jako trošku tou tvrdší stravou nebo tvrdšíma potravinama nebo prostě, který už jsou takový hutnější, jakož to je to maso a tak dál, ale začít prostě takovou tou řičí, tekutější stravou a postupně takhle vlastně zaktivovat to střevo a přesně jako spousta lidem to pomůže a může to nastartovat jako neskutečnou energii, radost do života, jo, to trávení, volnost, svobodu, jo, spousta věcí s tím jako spojených. No. Jo, super, děkuju za doplnění toho hydrokolonu, případně i těch půstů, což je taky super věc. A co jsem vlastně poté řešil, bylo dýchání. A využil jsem jako prvky toho funkčního dechu, který funguje velmi dobře na uklidnění těla a hlavně ta výdechová část. A právě když jsem, vím několik případů, kdy jsem jel na kole a cítil jsem ty pily, jak jako projíždím nějakým místem, kde těch pilů bylo opravdu hodně a jak jsem to nasál tím nosem, tak jsem cítil, jak se spustily ty sliznice. A začalo to pálit, začalo to být nepříjemný. A co jsem teda udělal, je, že jsem zapojil ten funkční dech, kdy jsem normálně začal bych dýchat třeba víc rychle, invazivně. A začal jsem dýchat pomaleji, jemněji, potichu, nosem a vydechoval jsem. A vlastně jsem tím výdechem simuloval tu uvolněnost toho těla. Jakmile jsem to udělal, tak jsem cítil okamžitě, jak to tělo nemá problém s tím alergenem. A jak to vlastně vybalancoval ten dech, což bylo pro mě zase úplně úžasný. Takže mrkněte i na podcasty s funkčním dýcháním, s Rostou Václavkem, s Jakubem Pelikánem. Máme dohromady 3 díly o funkčním dechu. To bych taky velmi doporučil a velmi mě to pomohlo. Asi tam nepůjdu úplně do hloubky, protože v těch podcastech je to krásně vysvětleno. A nebo si najděte Kubu nebo Rostu jako úplně zvlášť a tam jako najdete odpovědi i na další věci, než jenom to dýchání. A, no a poslední, co jsem jako dělal, byly ty afirmace a nějaká vizualizace, o kterých budu ještě mluvit, ale Honza chce něco dodat k tomu. Já ti strašně rád skáču do toho, do řeči. Ne, jenom tady hele, k tomu dechu. Tak teď mě jako napadla jenom myšlenka, že ono teď vlastně jako čím to bylo způsobený, jestli vyloženě, jako, nebo zase ono jako kombinace, ale v rámci toho, jako co dělá ta mysl, já jsem se to úplně představil, víš, jako že jdeš na tom kole, jo, teďko nějaký ty pily, jo, teď se toho jako nadechneš, jo, teď pocítíš jako nějaký takový ty příznaky, na který jsi jako zvyklý, jo, a co udělá potom hnedka ta mysl, jo, ta ti tam začne hnedka mlít, jako no a už je to tady, jo, a teď to zase bude, a teď zase budu kejchat, jo, a teď to tam rozjede prostě ten příběh, ten alergický příběh, že jo, prostě co všechno s tím je spjatý a jak dlouho to bude trvat, že jo, a že to je zase v prdeli prostě a teda. No, jo, ale ty jsi vlastně odvedl tu pozornost od té mysli, která tam kecá k tomu dechu.
Jo, takže ty seš najednou tady a teď, v tom přítomném okamžiku, zavedeš tam tu, ten dech, jo, ono to je ve finále jako, nebo troufnu si i říct, že kdyby jako to nebyl vyloženě ten dech, ale který to má taky svůj smysl v rámci NOčka, že jo, který tam vlastně podporuje tu imunitní systém a tak dál, ale možná už jenom odvedení té pozornosti od té mysli, která tam začne říkat ten příběh, jo, a zpřítomnit se, a možná jenom jako říct, hele, díky, máš o mě strach, je mi to jasný, jako že to, ale já už vím, že já ty alergie prostě nemám, jo, a jedeš dál prostě, jo, ona se tam... Ale sto pro a úplně vím, že se mi to dělo při tom, že jsem, jenom ten dech byl skvělý nástroj na to odvedení, uklidnění. Přesně tak. Super. No, takže funkční dech, tam je to komplexnější, vysvětlit si to NO2, jak to funguje v těle, proč dýcháme jako mělce a pomalu, teda rychle naopak. A jak jsme trošku jako k tomu přišli přes tu vědu a je vlastně pocit, tak tam určitě mrkněte na ty další podcasty a ta mysl vám do toho kecá, což teď i zmínil hezky, že jsem alergik, mám s tím problém, vždycky jsem s tím měl problém, ježí za to jaro a už se stresujete, už to začíná jako nabíhat ty problémy, takže 100% úplně tohle z toho vypustit, soustředit se a ten dech má jako super, je to super nástroj na to, abyste tohle z toho vytvořili si takový prostředí v sobě, který, ten dech máte furt u sebe, jo, nepotřebujete nic, nepotřebujete meditaci, sluchátka, vedenou, něco, prostě přírodu, máte to u sebe každý den a může vám to jako výrazně pomoct, takže to bych určitě moc doporučil. No a pak už jsem si hrál jenom s těma afirmacema a s nějakou vizualizací nějakého štítu, přes který neprochází ty pily, což už je možná ta poslední rovina, ale taky určitě mega funkční, že jsem si právě říkal, že moje tělo v pohodě zvládá jakoukoliv reakci z vnějšího prostředí, že jsem zdrav, že jsem v pohodě, že se cítím dobře, že na jaře si užívám nejvíc to období a že jako mám nějaký kolem sebe štít, který jakoby pulzuje, který případně, když by něco kolem mě jako prolítlo a tělo to nechtělo, tak ten štít to zničí. Jenom tohle jsem si tam dal jako poslední bod a vlastně jsem to prožil úplně v pohodě. Poprvé na té škále jsem byl opravdu 1 až 2, což byl pro mě velký úspěch a moc bych to přál všem alergikům, aby si ty věci začaly jako taky v sobě srovnávat. Super. Nemám co dodat. Ne, no je to jenom, je to hodně, no co mě tam napadlo, tak ono opravdu ty alergie, což hodně lidí asi úplně jako nebude chtět přijmout, ale je to program. Jo. A většinou ono to... Asi mi pomohlo i, promiň, ještě dočkáč, asi mi pomohlo i to, že jste někdy na tu zimu mě řekli, jako no, že něco takového, jsme se tam bavili o asi se Vičkou a tak jsem si to taky zase jako zvědomil brzo, dřív a dokázal jsem s tím líp pracovat, že jsem si jako uvědomil, že to je opravdu program. Jo, ono tam hodně to má spojitost i s nějakým dětstvím, jo, nějaká láska od rodičů, jo, co mi tam tak jako napadá, protože ono tyhle ty věci můžou být spojený i takový jako, že něco se mi děje, něco mám, takže musím mít nějakou pozornost, jo, od někoho pravděpodobně, jo, a pokud už to mám vlastně, když jsem byl jako menší, nějaká alergie, tak jako, že na sebe dávám tu pozornost, jo, nějakou podvědomě, jo, že aby se mě konečně třeba někdo, jako třeba ty rodiče všimali, jo, tak se mi něco děje, jo, to může být i s různýma nemocema a tak dál, jo, takže to je ale jenom, to může být, nemusí být, jo, ale každopádně na té fyzické stránce to má hodně co dočinění s tím mikrobiomem a sestřevama. Sto pro. No a vlastně nakonec to zhrnutí, jenom abychom to nějak dostali do té komplexnosti, tak může to být několik jako věcí naraz, které vám můžou pomoct, takže já bych třeba, pokud to budete řešit, tak začněte i dneska, protože teď už ty alergie jsou většinou v pohodě a většina těch alergiků si teď řekne, už mám zase na ten rok klid, tak si řekněte, ne, to chci vyřešit, chci být jako zdravý, a nechci, já tam nechci dávat ani tu negativní jako myšlenku, ale chci být prostě zdravý, chci být s tímhle jako v souladu a chci, aby moje tělo fungovalo na jaře dobře, takže to si začněte už řešit dneska,
Určitě bych doporučoval klidně nějaký detox, ať už jakýkoliv, co vám sedne. Můžou to být i půsty, může to být opravdu vyhození toho cukru, ale nemusí. A může to být, asi nebudu zmiňovat i Bogu, toho si každý musí zavolat sám, ale může to být ten support, allergy support od Brain Marketu, to bych asi doporučil všem. A hydrokolon, zase cesta, jak vyčistit ty střeva, pak určitě práce s afirmacemi, s vizualizacemi, něco si zjistit o tom funkčním dechu, který taky velmi dobře pomáhá na to sklidnění toho nervového systému a aby nás to úplně nevypnulo, když ty alergie by náhodou přišly. No a nějaký komplexitě se nacítit sám na sebe a když je žák připraven, tak se učitel dostaví. Já jsem se k tomu v podstatě dopracoval tak nějak postupně tím, že jsem byl otevřený hledat ty způsoby, jak to vyléčit. A tenhle poprvé rok se mi to povedlo, příští rok třeba pozdílím další jako věci, jestli se mi už nestane to, že ani jako nepšiknu, že už opravdu nemám jako skoro žádný projev, uvidíme, ale jsem tomu otevřen, že budu úplně jako na škále 1 až 10, tak budu na 0. A už seš. Tak se děje. Tak super. jo, super. Jo, jde tam o to jenom. Ještě mě tam k tomu napadlo, jako klidně, pokud to tam jako přijde, tak se i zeptat, jako v čem mě to třeba jako omezuje. Jo, nebo co zatím je, jako jaký myšlenky vlastně zatím jsou. Jo, jenom pokud jako někdo chce trošku jako kolem toho nějakou jako si udělat nějakou, nevím, jak to nazvat, no. A jako, nebo takhle, jako v první řadě bych asi řešil jako to neřešit. Jo, nedává tomu tu pozornost, když už, jako když ta mysl tam bude něco říkat, jo, a jenom spíš se tam do té hlavy dát přesně tuhle myšlenku, nebo tu víru, nebo to přesvědčení, nebo poslechnout si prostě někoho, kdo se toho fakt jako zbavil, něco, jak teď sdílíš ty, prostě svůj příběh, tak, že to je vlastně reálný, že to je možný. Jo, je zase jenom pro tu mysl prostě nějaká kotva, že to vlastně je reálný, že to je možný. A pak vlastně jako se to tam dát, jasně, jo, hele, tak dát se tam to v rámci afirmace nebo cokoliv, nebo prostě jako jsem zdravý, jako, jo. Tak. A když tam cokoliv přijde nějaká myšlenka, taky hodně ty mysli jenom poděkovat, řekni, jo, ale máš o mě strach, jasný, ale já už tohle to nemám. Ale pokud je to zase, jak už jsme se bavili jako na začátku, je to o té víře, o tom přesvědčení, pokud budu věřit tomu, že ten hydrokolon mě pomůže, pokud budu věřit, že cokoliv mě pomůže a tak dál, tak pojďte do toho a ono vám to ještě podpoří tu vaši víru a bude to v pohodě. Super, děkuju za doplnění těch informací kolem toho a případně pozdílíme třeba zase za rok nějaký myšlenky a třeba už to nebude téma, třeba tohle téma někoho z vás inspiruje, zkuste to schválně a dejte nám i vědět do komentáře nebo napište do mailu nebo někam na sítě, jestli z toho něco třeba vám funguje a budeme rádi za sdílení toho podcastu dál mezi lidi, co to třeba potřebují slyšet a těch alergiků je opravdu hodně a myslím si, že by se v tom mohl někdo zhlédnout. Takže tak. Děkuju. No, a určitě budu rád za to, za napsání do komentáře nebo za sdílení, pokud někdo už si prošel tady tu cestu a zbavil se toho, tak čím vlastně, jako, co to tam způsobilo primárně, jako je to, že už to nemá, nebo jaká technika, metoda, nebo cokoliv. Určitě to bude zajímavý i pro ostatní z tohle to přečíst, takže pojďme to podpořit trošku dál a pojďte napsat nějakou svoji zkušenost a ať si z toho může kdokoliv vzít nějaký vlastně to uvědomění a zároveň přesvědčení a víru, že to jde. Super. Tak jo, mějte se krásně, budeme se těšit u dalších epizod. Asi ty všechny popisky, a teda popisky, ty odkazy najdete právě v popisku, abyste se mohli vrátit k těm zdrojům, o kterých jsme mluvili. Tak se mějte krásně. Mějte se. Čau, Ráďo. Čau.